Na internetu vidíš různý na toho Nuněze, že to je jako dřevák a tohle, občas nějaký ty videa, že jo, a tohle, a pak ho vidíš jako... Co tam poslal? 80. odchází lidi, což mi přijde jako tak, až tam tady chodí, tady jako se jim nelíbí, že najednou se nevyhrává, ale že mě to nasralo, že vlastně od 80. minuty jsem viděl úplnou když to řeknu, třeba bych chytil pana Klopa, což se mi povedlo, a chtěl jsem s ním fotku, byl jsem u něj půl metru, jak jsem takhle, ale nějaká prostě mloňatá kozatá holka houlovila přede mnou, vyfotil se a pak už mi se kruťář řekl, že ne. Ale já Slávy věřím v odvětě. Byl tajemný, nechtěl říct, jestli odpustit těm třem z Belmonda, jestli bude Barák, jo, takže a myslím si, že bude i Tonda Barák, že ho potřebujeme, ty ho teď dával důležitý gól, takže... Já vás všechny vítám u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště dneska s Václavem Gadlecem, který se vrátil z Tenerife, a Petrem Švancarou, což je velká ikona brněnské zbrojovky. Já bych vám chtěl všem poděkovat, do nás podpory na našem hero, a zároveň bych vás tam chtěl pozvat, protože jsme tam dneska probrali téma české týmy v evropských pohárech, taky Petr Švancara řekl, koho možná můžeme očekávat v nominaci, v páteční nominaci české fotbalové reprezentace. Ale my jsme probrali téma Sparta, Liverpoolu, celý zápas, také co se dělo během zápasu, jak odcházeli fanoušci, proč odcházeli, jaký byly reakce kotle Sparty na odcházející fanoušky ze stadionu. Také jsme probrali sestavu, v jaké přijali Liverpool na Letnou, ale také zápas Slavie, AC Milan vyloučení a taky zápas Ženeva proti Plzni, že Plzeň si přivezla možná nejlepší výsledek ze všech českých týmů zpátky do Česka. Také tam ty právě spouštíme soutěž o tento spartianský dres, který tam ta soutěž běží teď od dneška po celý 14 dnů. Za 14 dnů vyběhne vylosování o vítěze o tento spartianský dres. Také pro vás chystáme po této soutěži dres o slavistický originální dres, který bude podepsaný celým A týmem Slavie Praha. Já bych chtěl poděkovat našim partnerům a začnu u aplikace YouRadio Talk, která slouží na poslech podcastu, audioknih a zpráv. A právě v aplikaci YouRadio Talk najdete náš fotbalový podcast o 2 dny dříve než na dalších streamovacích platformách a najdete tam spoustu dalšího zajímavého kontentu a podcastu. Také bych chtěl poděkovat našemu generálnímu partnerovi, těm je sázková kancelář Fortuna. Pokud nemáte ještě u Fortuny účet, tak určitě se založte s promokódem Mimo hřiště, dostanete vstupní bonus až 1300 Kč. A můžete si s náma zasázet vlastně, na konci každého dílu máme naše okníko s Fortunou, kde vytváříme tiket na následující víkendové kolo. Začínáme být velmi úspěšní, tak budeme rádi, když se k nám přidáte. A také moc děkuji hotelu Aqua Palace Prague za poskytnutí prostorů. Natáčíme náš podcast a já vám přeju, abyste si užili dnešní díl. Já vás vítám u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Mám za sebou velmi perný fotbalový týden, ale to má i tady Petr Švancara, který vypadá velmi unaveně a vyčerpaně. Švanci, vítej. Je to tak, ale se u nás. Nic mě nezabránilo, abych tady seděl a zdravím vás taky. O2 Tikitaka, univerzum nám samozřejmě zabralo sílu, ale ne, že by mě něco uniklo fotbalově, ba naopak si myslím, že nejvíc smutní té hoši vy dva, protože to týdenní skóre Sparty 1-9. Ty vole. Je to trošku mi to připomínalo Zbrojovku Brno. Vy máte dvě remízy, trošku mi to připomínalo Zbrojovku. Jak na konci, učijou, ty vole. Na konci jarní části v minulý sezóně, ale k tomu se samozřejmě dostaneme, zas musíme říct, jakýma soupeřema to bylo. Tak nevím, jak by si poradila Zbrojovka Brno s Liverpoolem, kdyby tam přišlo třeba C-čko nebo Y-ko. To se asi na delší dobu nedozvíme. To se asi na další dobu nedozvíme, ale naším navrátilcem z Tenerife je Venca Kadec, Venco, ty září opálené, no on je z Tenerife, no. Tak jak se máš a jaké to bylo? Co jste se nového naučili? Bylo to skvělý, bylo to dobrý, fakt. Počasí? 27. Ty vole. No, to já jsem ani neviděl, to je až u Afriky, že jo, to je někde Maroko hned vedle, takže tam bylo krásně, to není jak když lítáš do Marbely, jak se lítá takhle, tam máš 17-18, tady fakt bylo hezky. No já jsem si ráno otrénoval. Ve 12 jsem byl zpátky a zbytek dnes jsem byl s rodinkou u bazénu, v akvaparku, v zoo, prostě výlety, no, a pak odletěli a já tam byl 4 dny sám. S manšaftem. Zůstal jsem ale sám na hotelu, na vedlejším, takže vlastně byl úplně stejný program. Otrénoval jsem a pak jsem ležel u bazénu celý den sám, nebo jsem šel za klukama třeba na jídlo nebo něco. Ty jsi měl jiný hotel, jo? Jsme měli jako rodina, jsme měli jako family, kluci měli... Svůj. Jinej. Takže schodil, to bylo někde vedle hned, jo? Třeba 2 kilometry. Právě, že ani ne, jako, tak já jsem měl půjčený auto, takže jsem dojížděl, kluci jezdil klasickým autobusem, že jo, na trénink, já dojížděl autem. A pan Kalec autem, to je život. Tak jako povedlo se, zápas dobrý ze 4. španělskou, dobrý zápas byl. 4. španělská liga, jo? Mm.
Kolik? 4-1 nakonec jsme prohráli, ale poločas jako dobrý, pak jsem dostal červenou, 70. Ty jsi dostal červenou, jo? No. Za co? Měl jsem nerva. Ne, tak my jsme hráli fakt, jako musím říct, dobře, kluci se snažili na to, že nám ještě chybělo pár kluků, tak jako fakt dobrý. A začali trošku tlačit, po půli mi přišlo rozhodčí, protože to byla ostuda, oni měli realizák 10 lidí, dron tam lítal, tyhle ty věci. Jo. No a viděli nás, že jo, a trápili se s náma, no, taky začal trošku tlačit, no já to tak neunes, protože na mě byl faul, dostali jsme z toho gól, on to nepísk. No pak jsem udělal chybu, no a zkrát, no, jsem tam skočil. A... Takže takový zákrok, jako Láďa Krejčí včera v zápasu. To bylo fakt blbý. To bylo blbý. No, to se mi stalo po první v životě a se mi to snad nestane nikdy. Jako to bylo. Takže zákrok a la Preciado v derby? Takový kopanec. Ne, tohle bylo jako, že jsme šli na souboj o balón, jako na půl naproti sobě, no a tam skočil Vouma napřed, no. Takže klasický, tak, vole... Tak se to začalo hádat, oni dostali taky červenou, tak aspoň to, protože aspoň kluci nehráli jako o jednou míň. No. Klasický burián, no, saně, no. No, ale jako, prostě. Jak to se stalo, no. Pak poslední večer jsme se napili a chtěli jste domů. No, tak to je dobrý. Tak to je krásný. No, Švance, máte za sebou tiki taka, tak jaký to pro tebe bylo v Auto Univerzu? Bylo to super, bylo to skvělý, oba dva dny lidi byli perfektní a tak samozřejmě měl jsem radost i za ty osobnosti, ať to je Baroš, Šmicer, Horvát, že jo, si to užili všichni, perfektně celá hala je přivítala. Pak tam samozřejmě na konci byl Tonda Panenka, takže stáli ve stoje a normálně tleskalo se Tondovi. No a já měl za úkol ten scénář a ten dělat srandu. Tu srandu. No. Miraj nám tam zpíval a bylo to fakt jako neskutečný. Kuba Prachař s Maxiánem, byla perfektní atmosféra oba ty dny a největší show, která tady kdy taková tohohle typu byla, tady to talk show, takže není to sranda, ale myslím si, že to posuneme dál, že bychom možná do budoucna chtěli o tu arénu, takže... Takže za rok přemýšlíme o tom, že by to chtělo, ale chce to... Ještě něco mezi, ne? Možná. Chce to bombu, no. Tak jako mezi uděláš v nějakých městech, ale jestli se rozhodneme jít do O2 Areny, tak nejsem úplně zastáncem, aby jsme něco takového dělali, ale nachystali to opravdu až na tu O2 Arenu. Ale za mě jako tady podle mě nebyl host typu jako prostě velké osobnosti. Někdo jako třeba David Beckham nebo Zlatan Ibrahimovič, vlastně člověk jenom přemýšlí, jak je sem dostat a jestli to vůbec je možný. Jo, takže samozřejmě hledáme, samozřejmě Beckham je asi nejvýš, jo, když už Maradona umřel. A tak Ronaldo s Messim ještě hrajou, takže ti se sem neto, ale chtělo by to fakt jednoho takového hosta, kde bychom to propojili i vlastně s nějakým rozhovorem, prostě jako hosta. Jezdí jou ty hráči, no tak uvidíme, no, tak řešíme vlastně kontakty přes ty kluky, který hráli, jo, budeme mluvit třeba s Markem Jankulovským, ten, když se podíváš, s kým hrál v AC Milan, mimochodem i s tím Beckhamem, tak tam je Ronaldinho, tam jsou typ Paolo Maldini a tady ty, prostě myslím si, že do té diskuze by nebylo špatný, kdyby jsme tady poslali sem někoho takového, no a samozřejmě hledáš tu škálu těch osobností naší jako scény, ať už je to hudební nebo sportovní, takže máme takový plány, ale jedeme dál. Jsou rád, že se to povedlo, že vlastně člověk si uvěřil, že to tak nějak jako ty lidi mají rádi. No. Myslím si, že ty ohlasy jsou veliký, že všichni byli spokojení a vlastně, že i za ty peníze, které museli dát za tu stupenku, protože s tím byly obrovský náklady, obrovský jako fakt pronajmout si halu takového typu. Dneska není vůbec nic levného, takže jsme museli dát tu stupenku, jak jsme dali. Ta byla tak v průměru kolem té tisícovky, tak to bylo beznadějně vyprodáné a máme jako dobrý pocit, takže chceme pokračovat. No. Takže by si se konečně podíval na pódium O2 Areny. No a ještě kdyby vedle mě seděl Paolo Maldini, vole, nebo David Beckham, vole, tak bych se kurva nezlobil, ne? Na to, že jsem vole, házel akorát tak jeden out, vole, za rok a kopal jsem penalty, vole, v lize. A... Ne, tak je to krásný příběh, že možná jako se posadíš... Jestli myslíš Davida vážně, že by to jako tak to teda to bylo dobrý. To je zrovna podle jméno, který... Je to jako nesmysl, ale třeba to není nesmysl, já nevím. Je to ambasador Adidasu, přemýšlíme prostě nad takovými jménama. Jo. Samozřejmě je to spojený i s nějakou návštěvou Prahy, postarat se na něho, ale samozřejmě on chce samozřejmě letět svým letadlem, že ho musíš zaplatit, to jsou milionové částky, ale myslím si, že třeba takovýhle typ člověka, jako je Ronaldinho, Beckham, Ronaldo, jako ten brazilský,
Proč ne? Zkusit ho, no, prostě přes ty ambasadorské smlouvy, přes ty firmy. Myslím si, že oni takhle lítají do někam do Tiara. Já ho furt vidím, já ho furt vidím, že... To je zaranda strašnej. Ale samozřejmě za jeden den si bere třeba, nevím, no, 10 milionů třeba, nevím. To si myslím, že klidně a catering ještě k tomu. Ale myslím si, že to není nereálný, protože já jsem s Luďou Zelenkou pořádal fotbalový zápas, takových jakoby turnaj nebo zápas legend a jeden z těch týmů byla Barcelona. A když jsme přijeli na Camp Nou, teda bych byl přesnější, tak oni ti dají seznam těch hráčů a vedle nich jsou ceny, za kolik oni jedou. Takže jezdí na tyhle besedy, tak Láďa Šmícer to říká taky, že jezdí s Liverpoolem a tomu si je můžeš zaplatit, přijedeš na besedu. Takže zaplatí letenky a ještě dostaneš na kafe. No, takže my jsme samozřejmě s to zezelím, jsme to hned podpískali, takový ty top. Jo, protože já jsem chtěl třeba Patrika vybrat, jo, nebo Puyol, nebo tady ty, no, tak to bylo samozřejmě jako docela dost. Ale na druhou stranu se jim nedivíme, tak prostě jasně, proč by jeli na besedu do České republiky za 10 tisíc. No, ale tohle jméno je ještě úplně... No, tak Beckham je světová celebrita, že jo. To je prostě... To by bylo dobrý. Takže je to o tom přivést někoho tohohle kalibru jako hosta a plus samozřejmě ta špička naše a udělat to v podobným režimu. My jsme si s tím dali celkem dost práce, opravdu hodně práce, vlastně valili jsme na tom půl roku a musím říct, že i pro mě, tak jako většinou všechno zvládám pohodě, tak učit se ten scénář a abych to neskazil, tak jsem byl hodně jako nervózní, byl jsem hodně pod tlakem, ve stresu, aby se to lidem líbilo. No, takže když jsme pak stáli a lidi tleskali, tak je to samozřejmě to nejvíc, ta největší odměna. Jo. Takže jsme za to rádi a uvidíme. Uvidíme, co bude dál. Máme za sebou 24. kolo. A se prvníme se bavit o tom, to je zajímavý. Ale můžeme poznat... Možná bys si mohl s někým pomoct, já nevím. No hned mi to jako... S kým jsi hrál jako takým nejslavnějším, že třeba ty tam byl a on třeba končil? Ne, tak pro mě jako je Kevin Trapp, jako je, ten hrál v Paříži, jo, s Neymarem, s tímhle všema. Jako, to je pro mě jako jméno, který to dotáhnu nejdál. No ale my pak chceme jako úplně známý. Tohle není tak známý, když pro tebe nebo pro fotbalovou veřejnost, jo. Jo, takže... Rafał van der Vaart jsem hrál, ale zase to už je jako starší, jakože... No ale to nám nevadí. Jako prostě je to o těch legendách a o těch, že tak samozřejmě hrajícího se nedostane, že jo, se bude hra si hrát. Ale ten seznam nějaký prostě vytvořit, ale myslím si, že když ti lidi mají zaplatit zase třeba kolem té tisícovky, což tak je normální cena už dneska do té O2 areny, tak aby si přišli na svý. No, otázka je, jestli ho můžeme využít ještě na nějakou autogramiáru a tady ty věci, že Beckham asi na autogramiáry nechodí, to by vole, trvalo týden, ty vole. Vždycky, vole, každý město by dostalo 2 hodiny. Ale dámský publikum, to byste natáhli. Já ti říkám, že kdyby tady byl i ten Zlatan třeba, kdyby se povedl, jo, tak... Tak hlavně ten Zlatan je takový typ, že je vtipnej, dobře se poslouchá a takhle. No. Je to zajímavé to vůbec zkusit, to sem dostat, protože samozřejmě musíš nejdřív ty vazby typu je Šmicer, Baroš, Jankulovský, Karel Poborský, jo, a tady tyhle kluci, kteří je měli prostě v kabině. Když budeš mít na ně aspoň telefon a napíšeš jim, hele, chystáme tohle, nechceš přesady dát zvolen, nebo prostě přesto, tak a samozřejmě nemůžeš se nabízet typu, nedal bys nám nějakou slevu, že? Tak prostě on musí říct, hele, já bych asi do Prahy přijel, Praha může být pro ně hezká, jo, veme si rodinu, ale kde ho ubytuješ, to vůbec neví, to musel Pavel, vole, se vystěhovat, vole, prezident z baráku a my jsme tam dali tady toho Beckhama. No. Jako, děj, máme to v hlavě, ale já když si něco dám do hlavy, tak zatím balím. No. Takže, ale vím, že ta Barcelona, jsem byl překvapený, že normálně Samuel Eto, Michael Owen, jo, byly to jako velký jména, který tam kdy hráli. Jo, Michael Owen tam nehrál. No, ale Michael Owen byl na další, jako téma na další schůzce s někým jiným. Aha. Jo, ale že tyhle hráči, ale Barcelona ti dá normálně takový seznam a ty řekneš, jo, máme na to 100 000 euro třeba, jo. A někteří jezdí za 2 000, někdy za 5, ale pozor, to jsou hráči, kteří za tu Barcelonu odehrají třeba 200 zápasů, ale my je neznáme, jo. Jo, takže Samuel Eto není vole za 2 000 euro, jo, ten je za 20 000 euro třeba, no. A to je prostě... Půl, nevím. A někteří vůbec třeba nejezdí. Jo. Myslím, že ten Michael Owen je třeba za 2 miliony korun. Myslím, že to tenkrát někdo mě říkal, nebo jsem to tak zaregistroval. Na jeden den.
To znamená, že poskládej tu je to, vole, je to v prdeli. No. Takže, ale zase na druhou stranu, proč by stával a proč byl do Prahy. No. Ale říkám, zkusíš to využít na těch vazbách těch kluků a když by tam někdo do toho síta přistál, tak by to byla jenom bomba. No. Takže chystáme to, uvidíme. No. Zkoušel jste třeba Petra Čecha? Jak je těžký dostat? Protože Petr Čech ještě v Tiki-Taka nebyl historicky. Petr Čech je asi v pohodě. Ten se tam třikrát, čtyřikrát za ten rok dostane. Pavel Nedvěd asi taky, jako určitě míříme i tímhle směrem, takže ty taky musíš ale brát někoho, je to show, jo, takže Barry je třeba na tohle dobrý, ten ti řekne nějakou historku, jo, Peťa Čech mně přijde hodně slušný člověk a my jako vlastně tohle úplně nechceme, ale je to super jméno, jo, to znamená, že bychom byli rádi, kdyby ta hala tleskala i nějakým fórum, jo, aby ve finále jako chystáš to, aby to byla zábava. Teď tak když dneska odcházím a z haly a čteš si Instagram nebo zprávy, tak lidi ti píšou, že se jako takhle dlouho nezasmáli. Jo? A my jsme tam takhle jako fakt jsme vymýšleli velký pičoviny. Takže byla strašná sranda, ale i díky tomu, že nám tady ti kluci řekli, že třeba na Euro 2004 bydleli, nebo 96, teď nevím, bydleli normálně na hotelu s manželkama Angličanů, jo? Takže k bazénu, Barry furt plaval v bazénu, rozumíš, furt, vole, rozplavby, vole, takže byl 2 hodiny v bazénu, regenerace, vole, protože holky, vole, byly samozřejmě, vole, vedle, no, takže vysoké historky, které vlastně pak na základě i rozvedeš a povídáš si o tom, no, takže a plus ten Tonda Panenka, plus samozřejmě Miráj, že ho zpíval, Kuba Prachař ty taky vymýšleli dobře tady ty věci, takže jo, hele, glosovačka dobrá, no, takže určitě míříme i tímhle směrem jako k těm top českým jako reprezentantům, no. Ještě jsme u toho Tiki-Taka, tak slovenský trh, jestli plánujete něco na Slovensku? Jo, na Slovensku. Ne, Ostrava, Slovensku a Bratislava. Na Slovensku chceme udělat v Bratislavě, nevíme akorát, jak velkou halu, jestli to je téma pro ně nebo není, no, a my si myslím, že bychom měli být trošku při zdi. A i když je to těžký teďka po těch 2 halách být při zdi, ale chtěli bychom určitě nějakou 3000 halu, aby jsme to jako zkusili, jestli to když by to nejhorší. Výhoda je, že když bys to vyprodal hned, tak můžeš udělat druhou. No. Vždycky, když děláš tuhle akci, tak počítáš s 2 termínama. To tak jako dělají i zpěváci a tak dále. No. Ještě tak zpátky k Tiki-Taka, ještě poslední otázka. Kdy jsi se tak začal vnímat, že jsi tou hlavní tváří společně s Petrem Svěcenem? Protože dřív, když začalo Tiki-Taka, tak jsem střížel spousta hostů a teď vlastně Tiki-Taka vnímají tebe to, a Petra Svěcený. Byla to těžká práce pozurážet půl republiky, aby to lidi pochopili, že to je vlastně prdel trošku taky. To víš, že někdo to nedává. Jo? Zažil jsem vlastně kauzu s Gebresilasim, který místo, aby to pochopil trošku jako ze srandě, tak ba naopak v tom rasismu to nechal. Jo? Co jsi mu tenkrát řekl? My jsme se bavili o tom, že Sima by měl být v nároďáku tady po tom roce a půl, co tady hrál za Slaviu, že bychom ho to, já jsem říkal, vy jste se úplně zbláznili, vole, co ti trenéři, kteří to trénují, ty děcka, a prostě jsme Česká republika, myslím si, že máme být na tohle hrdí, že ty kluky vychováme do té reprezentace. A už Gebre byl na hraně, ale to bylo jako právě mířený, že víme všichni, že se narodil v Česku a tak dále. Jo, takže. No a samozřejmě se to rozmázlo a oni mu zavolali a já, kdyby po mně někdo řekl, že jsou bílej kokot, tak řeknu, Ježíš má, jak byl v Floridě, je to pravda, vole, co jako, no tak jsem bílej a takovej, no tak co. Když to ten Gebre to v tom nechal, ale asi chápu, že to měl vždycky těžký, no, protože přece jenom je jako fakt jiné barvy pleti a v tom dětství to asi dostával zežrat, jo, takže prostě trošku tady ty urážky asi měl, ale já jsem to přirovnával spíš k tomu, že když je někdo zrzavej, tak mu taky nadáváš do zrzavýho, to prostě tak je, tak jako. Taky na fotbale říkali ty kokoté tlusté a tak. No, tak to tak prostě jako je, ale tak dívej, musíš to trošku opatrně. No, takže uvidíme. No, tak samozřejmě těšíme se na další nějaký výzvy. No, teď máme před sebou Ostravu, tam je ještě asi 300 lístků zbývá, takže uděláme Ostravu, tam vůbec nevím, jak to přežiju, ty vole, protože tam nejsem úplně asi oblíbený, vole, ale uvidíme. No. A držíte se stejného konceptu, jako jste měli v O2 Univerzum teda? Jo, máme, prostě chceme tam do toho zahrnout show, fotbalisty, máme už dneska potvrzenýho Marka Jankulovského. Možná Barry, ne? A Baroš, ty jsou jako jasní, protože... Baroš tam je doma, že jo? Hlavně. Baroš je tam doma a hledáme teďka nějaký ten koncept, protože samozřejmě nabízel by se Ríša Krajčeho, nemůže, no těch
plno těch osobností nemůže, takže ty musíš taky vymyslet někoho, kdo tam trošku jako to odlehčí a prostě bude tam i ta show, jo, že ta debata je jasná, jo, a postavit to možná i na těch ostravácích, jo, protože chápeme, že Opava, Frýdek, Havířov, tak nějak Ostrava většinou, takže chápeme, že tam asi bude nejvíc baníkovců, no, takže... A někdo z Karviny třeba taky přijede. Nebo někdo z Karviny, ale to nepředpokládám, že by si vzal na sebe dres. Tak to máte krásnou cestu před sebou, to vám držíme. Uvidíme, no. Uvidíme, těšíme se na to, máme to v hlavě, třeba se to nepodaří. Hodně síly, hlavně jak to přežiješ ve zdraví v Ostravě. Jo. No, to bude trošku to pechlíčko, no. Ale já si je musím nějak získat hnedka. No. Tak to já zkusím neposrat. Třeba řeknu, no. Vole, že prostě Baník nemám rád. Nebo Hapal ven můžeš zkusit. No. Tak to možná si je získáš. To se možná získáš. Vole, to je tak... To je fakt hrozný, jak ty trenéři to mají, vole, hrozný tohle. No. Tebe to čeká, ty si chceš být trenér. Kde jsi to vzal? Jak to? Já myslím, že chceš trénovat. Tak dá se s tím ten. Teď se naskytla příležitost takováhle, tak jako to bych byl hloupej, kdybych to nějak nevyužil, ale jestli mě to bude bavit. Vy to zase nezvládli doma, vole, Ostrava, že? Pojďme, můžeme na ten zápas rovnou tady vrhnout. Hrozná bilance, 7 zápasů doma Baník nevyhrál a je to poslední zápas, doma vyhráli v září. Máme pro klub, jako je Baník Ostrava, kor pro fanoušky, můžeme zase říct, že Baník má třetí největší zastoupení v lize fanoušků. Jak moc je to těžký, že v září naposled jste doma vyhráli? Hlavně fanděj. Oni pak po zápase OK si zapískají nebo něco zanadávají, ale během toho zápasu, když jsem to měl možnost sledovat, tak jako fanděj, že je podporujou, že to není, že když prohrávali 2-0, že by na ně začali pískat, že jo, nebo odcházeli, oni fakt fanděj, takže klubou dolů před těma fanouškama, že jako mají tu trpělivost, protože jako těch, mělo by to být naopak, ne? Kdyby nevyhrávali venku a vyhrávali doma, tak vlastně jsou vlastně všichni docela podle mě spokojení. Teda jezdí Quantum Event, ty vole, to je hrozný kolik. Takže, nevím, jako podle mě už teda nahápal měl být pryč dávno, já jsem to myslím říkal na podzim, ale protože ono to takhle bude pořád, oni pak někde vyhrajou, protože ten tým mají jako slušnej, ty hráče tam mají dobrý, tak oni někde vyhrajou, ale nepotvrdí to třeba 3x, 4x za sebou, prostě, protože nemají žádný rukopis. A... To je takový jalový, no. No. Dostávají laciný góly, chyby dělají, jo, teď sice bylo někde řečeno, že to neměla být penalta. Ano, jsme tady četli, že vlastně ta penalta pro Olomouc neměla být. Ale já bych se rozčiloval taky, no. tam dal tu hlavu sice níž, ale... No, ale měl jako šlic na hlavě. To jo, ale on hrál to je takzvaná nebezpečná hra hlavou. No, jasně, já ti rozumím. Myslím si, že to tak je, že to tak říkám, že oni prostě to vyhodnocujou, že ta hlava byla prostě nízko a teď mají Pardubice, že jo, tak do Pardubic, ty vole, to teďka není, jo, víš, jak to je s Kovým, Kovy to jako nachystá a ti už taky chcou vyhrát, ty taky moc nevyhrávají venku, no, takže ty to budou chtít trošku odevřít asi, no, a máš reprezentační pauzu, takže když nevyhraješ, tak oni ho odvolají. To si myslím, no. To je prostě poslední zápas. To se podle mě i stane, tam to bude třeba po bodu v těch Pardubicích. A... No, může být 0-0 a oni odvolají. A vem si, jaký máš štěstí, že vlastně ty týmy okolo tebe, Olomouc vyhrála poprvé, Slovácko hraje, jak hraje, že vlastně oni za normálních okolností mohli být třeba 8. a mohlo jim to ujet tomu Baníku, ale tím, jak jsou ty výsledky, tak oni vlastně jsou reálně pořád v klidu. No, ale vyhrávají ti na spodu, to znamená, už ztrácijou třeba na 10. ztrácijou třeba jenom 3 body. To je jako vyrovnaný. No. A myslíte, že tohle je právě ten důvod toho, proč trenér Hapal zůstává pořád na lavice Baníku, že ten střed, ta liga vlastně těch 6-7 týmů jsou obod, že kdyby právě jak si říkal... Druhá věc je, jako já pak na druhou stranu, když jsem přemýšlel, koho za něj, tak já prostě ty jména nevidím. Protože to je pořád to samý, zas tam dát někoho, kdo už v lize trénoval další 4-5 manšaftů historicky. Nevím žádný jméno mladýho, kdo by se tam jako hodil. Nevím. To máš taky za poslední třeba 5 let, tak to máš kolik? Byl tam Brba, byl tam Kozel, byl tam Hapal. Smetana, to se prostě... Ten tam ani ten prostor jako neostane. No. Ten tlak dneska těch lidí je zlej, jako nepříjemný. A on ten majitel pak na to reaguje. No. Takže já nevím, no, prostě... Dneska Šmíca říkal v Tiki taká, že by spíš měli změnit vedení jako nahoře, jo, že by se mělo to nějak jako vyměnit, že to třeba vždycky trenérem být nemusí.
Na druhou stranu ten trenér je podepsaný pod tím, jakou strategii oni mají, no a jestli dostávají tyhle góly pořád, jako takže... Jako já tam nevidím nic, jako že by teda se jim třeba měli fakt jako vloženě smůlu, ale že by nějak hráli každý zápas stejně, že by něčemu věřili a pak teda měli smůlu nebo něco, ale přijde, že prostě to... Pak je nějaký zápas, kdy zahraje Everton, udělá 1+1, tak, tu individualitu to udělá. Že to mají jako postavený na té individuální kvalitě. Nebo Tanko dvakrát uteče, dá dva góly nebo něco. Je vyloučený Tanko, že jo? Tak, ale když prostě takhle pak individuálně ten výkon třeba nesedne, tak oni nemají jako nějaký styl, kterým by se prezentovali. Ale oni a už tam je nějakou dobu hapal, kdyby tam byl 2 měsíce, ale... Ale ty šance měly na začátku zápasu, že jde Macík výborně jako Olomouc podržel. Jo, na začátku zápasu byl lepší, ale tak musíme si říct, jak vypadalo Olomouc poslední měsíc zase. Pár měsíců. No naopak Olomouci, tak Lukáš už se prosadil dvakrát. No, mluvil jsi s Julou po zápase, vy jste natáčel doma, u vás to žilo. Já jsem nevěděl, že se natáčí, samozřejmě. Ty jsi to nevěděl, ale u vás se fandil doma, se řvalo. Jo, tak já jsem mu to přál, protože nedal do zápasu góla, ani ty šance neměl, ani nehrál teda moc dobře, protože on je typ útočníka, který když nedá góla, tak není ten, který by vyhrával extra soubojů a nebo dělal tu hru. Takže on ty góly potřeboval, takže jsem měl radost. Věříte, když Lukáš Uliš potvrdí tu jeho teď gólovou bilanci v dalších zápasech, že na to bude záležet i výkon Olomouce, která se pod ním pak díky jeho výkonu střeleckým zvedne? Protože bylo znát, že Olomouc má problém s koncovkou, trápila se jak dozadu, tak i dopředu. No, zase říkám, jako tím, že on není útočník, který by byl schopný, nebo asi schopný občas je, ale není to typ, který udělá dva hráče a sám si ten gól jako připraví, nebo vyhraje nějaký těžký souboj. On je hodně závislý na té podpoře pod ním a ty šance mu musí připravovat, on je pak dokáže proměnit, ale takže spíš on je závislý na tom, jak hraje ten tým, než on ve výsledku on je schopný pak udělat ten výsledek tím, že tu šanci promění, ale musí mu ji připravit ten tým. Čekali jste, že by Jiří Saňák, Jirka Saňák zůstal u kormidla po tom, co vlastně trenér byl odvolaný, tak teď je to myslím jeho druhý utkání, který on vede jako hlavní trenér, bylo to proti Bohemce první, teď vyhrál na Baníku, kde vlastně měli z podzimu negativní bilanci s Baníkem, doma prohráli 3-0 tenkrát, tak asi Jirka Saňák zůstane, ne, u kormidla, nebo jak vy to vnímáte? Já nevím, já si myslím, že ne, že prostě tam někoho teď nemají, tak to nechali jemu, i když bych mu to přál, hodnej kluk, nebo něco takhle, to není nic osobního. Já se jenom bojím, že teďka je jako, teď to zvládli v Ostravě, pro mě šokující výsledek úplně, to jsem jako čučel. Nicméně musí ho to teď potvrzovat. Když bude výsledkově potvrzený, tak asi změnu mít nebudou. Otázka je, jak to tam funguje nahoře, s Laďou Minářem to asi taky nemusí být kolikrát jednoduchý, taky asi pod nějakým tlakem, ale dneska ti trenéři jsou hodnoceni hlavně za ty výsledky. No. Akorát samozřejmě dneska každý se dívají na to, jak vystupuješ, jak se prezentuješ, tak to znamená ta hra nějaká. Uvidíme. No. Tady bych si trošku nechal mezeru, protože něco mě říká, že to není taky náhoda, že ta Olomouc nelapla teďka ten začátek a že byl odvolaný trenér. Takže necháme si ten jakoby to... To, jestli tam bude nebo ne, tak to si určitě ponechám až ještě jako s odstupem, ale myslím si, že ne, že prostě budou mít od léta novýho trenéra. Od léta, ale myslel jsem teď, jestli dojede sezónu. No to dojede. To dojede. Tak to bylo i vidět, že neměli nikoho připraveného za nikoho připraveného. Tak to většinou tak bývá, že když nikoho nemáš, tak to hodíš na asistenta s tím, že když budou výsledky, tak jako tě necháme. A to si myslím, že jako je ten případ, on kdyby byl, Olomouc by byla schopná dostat se na to 4. místo. A hrát nějakou tu kvalifikaci v Evropě, tak si myslím, že asi tu výchozí pozici by měl dobrou, by zůstal. Kdyby skončili 6., 7., tak si myslím, že se určitě bude hledat nový trenér. A to si myslím, že už by tam pan Saňák nezůstal, protože on má podle mě nějaké ambice už jako být hlavní trenér po těch letech. Mm. Takže to by se podle mě změnil celý ten realizační tým. Olomouc jde do Boleslavy. Boleslav taky tým, který nemá žádnou zatím tvář viditelnou pod trenérem Hloubkem, taky se mi daří teď. Pokud se nemýlím, tak remíza doma s Bohemkou, dá venku na Bohemce, Bohemka taky tým bez výhry, tak celou to utkání můžeme očekávat a věříte, že by Sigma mohla navázat na utkání v Ostravě? Protože za mě Boleslav na mě nepůsobí, tak stejně třeba působila na začátku podzimní ne, části. Ne, tak na Bohemce to bylo špatný, tam samozřejmě Kušej měl obrovskou šanci, kdy to překop, kdy... na podzim by to třeba proměnil, když byl nějaký... Je to ono teďka, no, z jeho strany taky, no. Ale byl jsem překvapený, hrál Tonda Vaníček po nějakém roce a půl, ne, asi kvůli tomu, že to bylo na Bohemce a on je z Bohemky, tak jaká motivace nebo něco.
To, takový tahy se to, ten David dělá taky, že tomu moc občas nerozumím. Mára Matějovský třeba, jestli nebyl tak 100% připravený, ale byl na lavičce. Ladra nehraje, který je za mě super fotbalista a hraje místo něj ten Vaníček a takhle. Je, Matěj Půlkrap je mimo, takže jako mají... Čekal jsem to teda mnohem lepší. Na to fakt jako Boleslav, jaký tam má jména, tak je to... Jsem trošku zklamaný. Ještě to první kolo v Plzni, když hráli docela, to vypadalo, že to bude fajn. A od té doby teda to je slabota. Já nevím, jestli to Olomouc potvrdí. No. Mě, oni nepřesvědčují teďka, ale může ti tenhle výsledek z Ostravy pomoct, že máš týden klid na práci, ale na druhou stranu přijede Boleslav. To já taky čekám, že se trošku rozjedou, protože ten mančav dopředu hlavně mají teda velmi silný a uvidíme. No. Tak aby jsme nebyli zklamaní, anebo to 0-0 a dvě střely na branku. No. Takže teďka možná na sebe narážují týmy, který to budou potřebovat potvrzovat a nějakou šňůru udělat. Ale zatím to není úplně podle představ to jaro. Ani jeden tenhle tým, ale uvidíme, třeba to bude dobrý. Ale jako to, že vyhráš v Ostravě, ti musí pomoct, takže měli by to jako potvrdit, ale těžko říct. No. Uvidíme, jak na tom bude. Tak každý, kdo teďka přijede, tak ví, že je Ulda vepředu. Musí si ho samozřejmě hlídat dobře. On je chytrý hráč. Otázka je, jak co říkal tady správně Venda, že musí mít ten servis, no, takže sam se musí probrat taky jiný, že jo. Ten tučník to určitě golové je, ale on musí dostat ten servis, takže... Ve finále na tom Baníku neměli, Olomouc se měl a měl se jednu šanci, jako mimo ty dva góly. Jo, takže... To jsem si myslel, že to tak bylo. Já jsem to samozřejmě neviděl, jsem pak viděl šoty a říkám, ty vole, moc toho trénu ukázali. Jo, i ty góly, jako který... Já ten odháněl tu střelu, vlastně, jak byla zpětná pod sebe a to je podle mě všechno. No, takže dívej, jestli to potvrdějou, tak to budou mít dobrý, no. To si myslím, že by pomohlo i trenérovi a vlastně takový ten klid, no. Ale Boleslav není nic lehkýho. Zápas, kterým žili dva kraje, a to byl zápas mezi Hradcem Králové a Pardubicema, východočeské derby na novém stadionu poprvé. Rozčílený trenér Kováč po zápase, že by nejradši udělal 7 změn, kdyby mohl střílat 7krát, aby střílal 7krát. Hradec vyhrál 2-0, začíná zabírat medici nového trenéra? A je to pro vás překvapeným výsledkem, že Hradec to doma zlomře Pardubice? Já jsem věřil víc Pardubicím než Hradci. Ještě ke kvalitě trávníků, víme, jestli tady... Já myslím, že Hradec udělal skvělý tak s Davidem Horešem. Já mu prostě věřím, je pravda, že jsme kamarádi, takže nejsou úplně objektivní, ale on je v kabině, vlastně i ví, co má v kabině jako za kvalitu a podle toho vlastně dělá tu taktiku a strategii. Myslím si, že chce hrát i nahoře, by prodaný stadion v Hradci, takže atmosféra musela být skvělá. A myslím si, že Hradec udělal dobře, že vzal tady ten tah s Horinou. Myslím si, že on je ambiciozní trenér a všude, kde byl, tak byly za ním výsledky. Ať už Budějovice, že tam byl snad 7 let, nebo kolik na lavičce, to je až neuvěřitelné. A v Jablonci nebyli. No. A v Jablonci hrál taky dobrý fotbal, jo. To mě taky překvapilo, že ho odvolali. No. Ale nicméně tohle derby zvládl, pro Kovýho je to samozřejmě nepříjemný, teď ještě má Ostravu. Já furt čekám ty Pardubice, kdy to tak, jak třeba to zvládli na Slovácku, takže to trošku i potvrdí konečně doma, jo? Ale oni fakt mají blbou sérii, nebo sérii, dostávají blbý góly na prohru nebo na remízu, takže skvěle zvládnuté od Hradce, taky se půjdou drat nahoru, takže já jako tvrdím, že s Horinou to byl dobrý tah a těším se na utkání Pardubice-Baník, no. Můžeme říct, že tohle je možná pod derby pražských S druhý nevyhrocenější derby v lize? Oni říkají, že jo. Že v hokej to jako řádí. Nedokážu říct. Oni vlastně i to komentovali, že vlastně je to důležitější, než porazit doma Spartu nebo Slavii. Že musíš porazit jakoby Pardubice doma. Takže proto vlastně i ten Horina to tak komentoval, že je rád, že hele, oba dva mají nový stadiony a je to tam rivalita prostě velká. No. Takže já jsem už byl ještě na Lízátkách, ty vole, to je snad 10 let, co jsem chodil s Monikou Čuhelovou, ona tam tenkrát byla za Českou televizi. Ty vole, to bylo vyhrocený, jak jsem měl, vole, Hradec Pardubice. Já jsem na tom jednom zápase byl. Jo, a bylo to vyhrocený. To ještě neměli skyboxy, ne, ještě. Poslední tě to byly Lízátka, vole, tam, vole. A to on tam neví, co byly Lízátka, on neviděl. Tam se šel zvícat, vole, vedle rohovýho praporku, ty vole. Jo, takže byla ta přistavená tribuna za branou. No, to hrozný to bylo. Takže
Takže oni to mají prostě jako víc než Sparta a Slavie, což jsem jako překvapený, ale asi jo, no. Se nemají rádi a je to rivalita. To je dobře, ale že to určitě, ano, určitě to je druhý největší derby, no. Větší asi než Baník s Karvinou a Baník se Zlínem. Liberec Jablonec, no. Který Liberec, by mohlo tam, být vlastně. Ale tam moc nechodí lidi, ale no. Není, no. Jako tam. Když je to derby, tak tam přijdou chodí, tisíce lidí. Tisíc lidí na fotbal, to je hrozný, jo. Pánové, situace, ve kterých se nachází Bohemka, která minulý rok dominovala v top 6, byla nakonec čtvrtým týmem, který postupoval do evropských pohárů, letos na 12. místě a vypadá to, že asi se do té prostřední části nezvene, protože má 27 bodů. Samozřejmě je to asi vyrovnané, mluvíme v současné situaci, ještě letos nevyhráli. Nedávají góly. Nedávají góly, tak očekáváte přelom na Bohemce, nebo čím se Bohemka, kromě toho, že nedává góly, tam nejvíc trápí a co byste, nebo co od ní očekáváte? Jako nemyslím si, že by měli mít problém s záchranou, to si nemyslím, ale nečekám, že začnou nějak pravidelně vyhrávat. Takhle budou nějak po bodu pytlíkovat, jednou vyhrou, dvakrát prohrajou a skončí třeba 12. 13. možná budou v té skupině o záchranu, ale tam si to uhrajou, ale nehrajou vůbec dobře, není to ani jako... Zase, kdybych tam něco viděl, oni prostě těžili podle mě tu minulou sezonu a předminulou z té trojky nahoře, co měli ty tři hráče, který pasovali přesně do toho systému. Pak se to třeba vyměnilo, že tam byl i Venca Drchal, který tam taky pasoval. A teď tam ty typy nevidím. Puskáš je pořád zraněný, který jako tu kvalitu má a ještě v létě bude odcházet, takže tam ta motivace třeba není taková pro tu Bohemku už jako pracovat. A ten zbytek jako nenahradil ty kluky, co tam byli, co odešli. Oni se o ty tři nahoře hrozně opírali, protože kopali dlouhý balony za beky nebo do nich a oni byli schopni to tam nahoře ve třech uhrát. Nebo centroval, dostal s Kovaříkem ze strana, oni tam prostě byli v tom boxu a byli schopni se prosadit. A teď to není. A ten styl vlastně hrajou pořád stejný, že se snaží hrát jako nátlakově, kopat to za a dobírat to, ale nemají na to ty typy a nevypadá to tím pádem ani dobře. Měli vždycky hodně hráčů v pokutovém území, vytvářeli si šance. Oni nemají šance teď moc ani, jo. Třeba na Baníku jsem viděl, to jsem přepl v poločase, jsem říkal, to skončí 5-0, oni nakonec teda dovezli bod. Nicméně čekám taky, že se zvednou, no, je to takový jalový teďka od nich, takže taky nehrajou dobře, nemají formu, ale souhlasím s Vendou, myslím si, že Bohemka se zachrání. Utkání Slavie Teplice 4-0. Teplický klub vypravil 5 autobusů do Edenu, což je možná největší návštěva Teplic v Edenu, kdy byla. No? Nevím, kde ta kluci parkovali, v Edenu tam někde parkovat, tak na blikačky, bůh ví, kam to zaparkovali. Mě nezajímá. Vlastně to nezajímá. Teplice byly nejenom oslabení, chyběl vlastně Fila, který je ze Slávy na hostování, ale měli vykartovaný. 4-0, věřili jste, kdyby Teplice hráli v plné sestavě, věřili byste tomu, že by v Edenu mohli třeba předvíst vyrovnanou partii, že by si mohli odvíst ten bod, protože Slávy potrápili na podzim, potrápili doma všechny, tady ty velký týmy z té top trojky Spartu, Slávy, Plzeň. Teď přijeli do Edenu, víme, že Slávy taky teď neprožívala úplně dobrý týden, stejně jako Sparta, do zápasu s Liverpoolem. Kdyby hráli v plný sestavě, Vendo, věří, že by uhráli, nebo? Ne, já jsem na ten zápas koukal, protože příští týden jdu komentovat Teplice, tak abych to viděl, ty hráče, abych to měl nakoukaný. Teplice Slovácku budeš komentovat. Jo. Teplice Slovácku komentuješ? Jo, příští týden. A bylo jako fajn, že chtěli hrát, oni nebyl to tým, který by tam přijel za les, tím, že měli nějaký body z minulých zápasů, tak oni nejsou úplně tak namočený, že jo? Nebo nejsou skoro vůbec namočený, spíš naopak se derou nahoru do té první šestky, osmičky. Ale prostě nemůžeš hrát ze Slaví, ze Spartou, jako otevřený fotbal, nebo to prostě nejde podle mě. A taky se to ukázalo, ono to vypadalo první 20 minut docela hezky, byl to dobrý fotbal, ty Teplice tam jako byly aktivní, snažili se z toho vyjíždět, nekopali zbytečně ty balony, ale ta kvalita se potom ukáže a je z toho 4-0, no. Takže ve finále tomu se možná dostaneme pak jako Sparta Liverpool, to je vlastně to samý, ale já toho zastáncem jako nejsem. Naopak, já chci bodovat a klidně tam 10 lidí prostě zaparkuju, jednoho dám nahoru, uhraju 0-0 nebo z breaku 1-0 a takhle, když vím, musíš vědět, že na to tu kvalitu nemáš, aby si s nima hrál otevřeně. Ale je to asi uspůsoben tím, že jsou vlastně v klidu Teplice, mají dost bodů, a nějakou fazon, tak si to chtěli jako zkusit, ale... Užili si to tam. Tak no právě, že to nakonec ani neužiješ. No nakonec 4-0, no to... Tak Sparta, užil jsi to? Jako já tam byl jako fanoušek, já jsem si to neužil.
Tak bavily mě ty góly, které padaly, no. Myslíš jako zápas? Nezávislý fanoušek bych si to užil. Jako bylo to krásný, jako ta individuální kvalita na to koukat, ale já jsem fanoušek Sparty a prostě bolelo to, ano. Tomu nebylo, se... jako neměl jsem dobrý pocit, jsem odcházel. Tomu se ještě dostaneme, ale navrátilec Matěj Jurásek, Švanci, ty páš, kdyby si měl každou chvíli usnout. No, to, pro... to světlo je úplně navrátilec Matěj Jurásek, bylo to hodně znát na hře Slávy, že je zpátky po měsíční a půl pauze, protože i ten krásný gol, který dal první tam před Vápnem, to tam... Oba, i ten druhý byl jako těžký... Tak je to jeden z borců, který má před sebou, říkají o něm, velkou budoucnost. No, má tam dynamit v té noze. Chválí ho zprava zleva. Myslím si, že kdyby takhle pokračoval, tak si říká odres. Nároďáku mimochodem v pátek je nominace. Takže čekáme všichni, jak to na tu kvaldu, teda na ty přáteláky vymyslí. Treňa Hašek, jestli se vrátí, tady ti zlobivci, jestli bude barák a tak dále, takže na to se těším. Nicméně k Jurásek dobře, no. Tak oni říkají, že opravdu tím, jak je ještě mladý, tak je jako ty ambice má velký potenciál, takže jo, to vždycky na Jindrovi se cení, že vždycky někoho jako vrátí do sestavy a on vlastně hnedka se mu jako vděčuje, no, nebo prostě hraje velmi dobrý zápas, no. Tak vlastně v tomhle směru si myslím, že popravil ty Teplice, no, ale to trefil ty vole krásně tou levačkou, to je nádhera. To je strašná pomoc, no, když to takhle můžeš. Já jestli můžu, tak on je jako jiný, než ty typy, co tam mají ty křídla, že jo. Šránc, Buren, když tam hraje a tyhle, tak to jsou takový ty zase soubojový, tahový a ten Jurásek je jeden na jednoho, který ti dokáže zase udělat sám, že jo. Navíc si to nastřed vystřelit, což ty typy zbytek nejsou ten balem, nevypadá špatně, ale jinak jako douděrá tyhle, když tam hrajou, tak to nejsou tyhle typy. Že jo? A změnili rozestavení Slávy, což podle mě pro ně je taky lepší hrát ve čtyřech záhru, než jako ve třech. Utkání, které uzavíralo včera 24. kolo Fortuna ligy a to se odehrál v Dosan aréně. Plzeň, Sparta, oba dva týmy po pohárové Evropě, každý s jiným výsledkem k tomu, takže v Evropě se dostaneme. Ale 4-0, asi výsledek, který očekával málo kdo. Sparta naposled inkasovala 4-0 v Plzni pod trenérem. Asistent po Zdeňku Šťastným. No, teď mi padlo to jméno, ale k tomu se dostanem. Po třech letech prohrála 4-0. Krutý výsledek pro Spartu, vzhledem k tomu utkání, nebo zasloužená výhra pro Plzeň? Tak jsem se dělal, to snad bylo 8-0 na střely. Ano. Takže jako Plzeň umí a já mám za to Koubka rád, on to nachystá, ale on to upeče. On je velký strateg, bacha, to je jeden z trenér, který umí zvolit dobrou taktiku na soupeře, má to načtený. Mě tyhle výsledky, když oni vyhráli i na Slavii, jako Plzeň. Takže já bych tenhle tým vůbec nepodceňoval, jenom škoda, že nemají třeba o 5 bodů navíc. Určitě by to bylo o titul ještě zajímavější, ale to jsme typovali, že oni budou krát těm top a může být ten třetí klíčový pro to, kdo získá titul. No, tak vidíš, že teď je to v obod, ale vítězství podle mě zasloužený. No. To teď je samozřejmě nejvíc v řečech červená karta na Krejčího. My jsme se zhodli všichni, že ta druhá žlutá prostě byla blbost, že to jako za nás není na žlutou, která má rozhodnout o červené. Já teda si myslím, že Krejda nakládá rozhodčím tak, že oni už ho serou, že už je seré prostě, jo, to prostě tak je. Myslím si, že ty rozhodčí si to mezi sebou neřeknou, jo, a vlastně teď využili situace, že šla mu dát jakoby červená venku. Jo, to znamená, že na půdě, kde vlastně ještě ho stadion vole pomale vytleská, že dostal červenou, se mu to spočítalo. Ale jako na červenou to nebylo. Za mě jako druhá žlutá určitě ne na červenou, ale Sparta podle mě prohrála teda jakoby zaslouženě, když nevystřelíš na branku, jak nemůžeš vyhrát. No. Tak ono k té kartě taky, tak Tomáš Chody tam taky přijde trošku herecký výkon, že přispěl, jak zakřičel. Zakřičel. To zase musíš brát tak, že neboj se, on už moc dobře věděl, že tam je Krejčí, věděl, že má kartu a hele, to... A já si myslím, že pak samozřejmě ještě Krejda mu zase naloužil tomu rozhodčímu, jo, takže dívej, už je to jeho třetí červená karta v této sezóně, to taky není prdel, ty vole. A pátá za tenhle rok, pozor. No, už musí být jako opatrný, teď to taky jako v tomhle tom by měl být chytřejší a trošku to jako krotit, protože samozřejmě nikdo se nebaví, že by v nároďáku být neměl, to určitě ne, to si myslím, že je téma pro něj jako národní dres, ale
Otázka, jestli, když by to udělal i v nároďáku, aby si už nepodepsal třeba i nějaký takový to prostě, že není spolehlivý, co se týče tady těch věcí. No. Disciplína a tak. No. Jinak jako, za mě je to jako hráč dobrý, ale prostě, když bych dostával takhle zbytečný červený karty, kor v takovýchhle důležitých zápasech, jo, jako je třeba taťka z Plzní. No. Vendo, proč má podle tebe Sparta problém s disciplínou? Protože dlouho jsme to tady nezažívali, že by Sparta měla tolik červených karet vlastně za jednu ligovou sezonu. Je to druhá, Sparta je druhým týmem jako v Evropě, která je nejvíc kartovaná, už je před jenom Getafe, co se týče červených karet. Je to zajímavý, že tomu červených jako se ti daří, nebys by vlastně v klidu, neměl bys mít nějaký nervy. Ale kartuješ se. Myslíš, že je to i přizpůsobený tou hrou, i tím vlastně tím přístupem? Ne, tak samozřejmě jsou tam nějaký červený, který prostě vyplynou z té situace, kdy třeba Grosal Krejda v Teplicích, když šel jak sám na bránu, on za něj lehce jako zatáhl nebo škobrtnul. To jsou takový červený, který prostě se stávají a... Zbytečný zákrok presiáda v derby. To už jsou pak blbosti, no. A tak to je o těch individualitách, jak to mají v hlavě. A jako je toho hodně, spíš jde o toho Krejdu, že fakt jako je to teda třetí v lize. Já jsem někdy dneska čet na Twitteru, že snad Řepa dostal 3 za 10 let ve Spartě a bral se jako největší blázen, že jo, a Krejda to má vlastně za sezónu. A je mu 24, jo. Takže... Ale on už trhnul i rekord ve Spartě, že dostal nejvíc červených karet, jako, že už vede tabulku jako historických hráčů ve Spartě. No, takže jako, to je samozřejmě špatně. A už to vypadalo, že na tom zapracoval v jednu chvíli, mi přišlo, že se sklidnil, no a je to tam. Ale nejsou to, že jo, to nejsou žádný surový zákroky, že by někoho, že mu tam skočil dvouma napřed, nebo tak. Takový. Nevím. Je to ale říkal Švanci, podle mě to se mu to spočítalo za to, za to, jak on vystupuje určitým rozhodčím a tak, tak se na něj takhle počkal. Nemůžeš na ně řvat, vole, takhle jako z pozice kapitána Sparty, to nejde prostě. A co, oni prostě jako si to obhájou, že jo? Jo, jako říká, že neměla být, asi ne, ale je to takový, že vlastně v pohodě za mě. Hele, uznali dneska, že jo, že byla v pohodě. Jo. Rozhodčí, jo. Jo, za mě jako taky. Vyloučení správný, neměla být penalta vlastně, co jsem jenom tak jako postřehy, neměla být penalta v Ostravě, ale tak dívej, to. Já ti jenom říkám, že to tak bude pokračovat prostě, když budeš je srát, tak toho Řepku taky vyhodili ve finále ty rozhodčí, jo, a Řepa je taky sral, tenkrát v Teplicích a tak dále, jo, ale měl by být chytřejší, protože já ho mám třeba rád, tak aby byl na hřišti, že jo, teď dostane dva zápasy, jo, automaticky, no tak bude chybět zas. A on je jako braný jako lídr té Sparty, no tak jsi, vole, se třema červenýma, tak přišel z okolí, bože zápasů, vole. A hlavně, jak jsme se bavili, oni teďko na to budou víc citliví, protože je novej metr, to i vidíme na jiných stadionech, že se jenom udělá takhle rukou na rozhodčího a hned ti dává žlutou, že teďko to prostě takhle bude. Takže když bude takhle pokračovat, tak nejenom červený, ale bude sbírat jako žlutý, takže on bude stát 6 zápasů za červený a k tomu ještě dostane 12 žlutých a přijdeš o třetinu zápasu za sezonu kvůli kartám. Což samozřejmě je špatně. Hodně se mluvilo i o lavice Sparty. Hodně se srovnávala lavička Sparty se Sláví, že Slávě má hráče, kteří jsou schopní z lavičky naskočit a vlastně držet ten výkon a tu kvalitu toho kádru, ale včera se ukázalo, když Bram Preske střídal, takže někteří hráči, kteří trošku pokulhávali, tak je pořád Sparta oproti třeba Slávy, co se týče kvality hráčů, kterou má na střídejce, pořád pozadu. Ukázal to i ten včerejší zápas, protože třeba Jan Mejdr tam za mě obrovská... Tak to jako... už je jako číslo 3 zase on na toho pravýho beka, tak máš Preciádo, Wiesner a potom až... Já jsem koukal teda, že nastoupil, protože nebyl se podle mě ještě ani na lavičce. No, nastoupil jenom v jednom zápasu. Za Bčko a takhle, takže... Ten si myslím, že už je jako na hraně toho kádru a překvapilo mě, že nastoupila, bylo to i vidět. Samozřejmě to pro ně bylo strašně těžké to chytit, to tempo toho zápasu a až mi to tam v ten moment, jak pak ten červ, jak se tam kolem něj dostal, až mi ho bylo líto, protože vím, že to nebylo lehký, že jo, do takového zápasu nastoupit. Ještě on není typ, který je nějaký extra pohybově jako na tom dobře a stane se tohle situace, takže myslím si, že to akorát potrhlo to, že ty hodny na Spartě už asi. Jsou sečteny. Asi si myslím, že jo, že tak jako to asi jde vyčíst z toho, že tam máš toho Preciáda, máš tam teda jako dvojku Viziho. Jsem to jako trojka dobrý, no. A skládá se jim to najednou zranění nějaký tady ty červený a bude rozhodovat ten širší kádr. A to já jsem říkal od začátku, že Slavy má v tomhle výhodu.
Já si myslím, že oni to mají jako nachystaný. No. Došlo na tvé slova. Uvidíme, tak teď je to pro ně složitá situace, protože zase jedeš do Liverpoolu, jo, Bůh ví, co tam si přivezeš, ty vole, nemůžeš jako rozdávat na Matějskou pouť, vole, lístky, jo, plus nějaký, vole, Pepa Melen a tak, vole, aby neproběhlo, nějaký Bůr nebo něco, no a pak máš co, pak máš, přijede kdo teďka? Hradec Králové, Hradec, no. Hradec Králové a Plzeň. Já si myslím, jako, že Slávě nemá, jako Van Buren není lepší hráč, než jsou, co jsou kluci na lavičce Sparty, ale hodí se jim do toho systému slavistického, že Sparta tím, jak teda chce hrát jako ten fotbal nějaký, tak ta základní sestava je na to skvělá, no ale pak ty na té lavičce třeba takovou kvalitu v tenhle systém nemají a v té Slávi zase ten, jako takhle to vidím já, ten fotbal není takovej, pořád jedou tak, že jsou hodně fyzicky připravený, hodně běhají nátlakový a to je samozřejmě lehčí tam mít 20 takovýchhle hráčů, než Sparta, aby měla 20 fotbalistů, kde je máš jako na druhou stranu najít, že jo. Takže nelíbí se mi Solbakken teda zatím. Vůbec. Nelíbí se ti, jo? Ne, vůbec teda zatím. Jako vlastně jsem ho ještě neviděl, nic. Tak on se snad ještě ukáže. Jo, tak jako je tady 2 měsíce, že jo, jako třeba jo, ale zatím teda... Tak Karinen taky z začátku byl nemastně neslaný a trval... Jo, ale tam jsem ho, já s tím, že jsem ho znal, že jsem s ním hrál, tak jsem jako na něj koukal trošku jinak. Takže samozřejmě ta objektivita je pak jiná, ale zatím tady nevidím. Než se vrhneme na evropský pohár, protože Petr Švancara už tady už musel možná i odvíc domů do Brna, tak tu máme typovačku ve spolupráci s Fornou. Však zavolám tvý ženě, ať pro tebe dojede, bo já tě dovezu. Já večeřu, vole, to nikam nevolej. Dělá večer, tak já tě možná i odvezu domů. Tak pojďme na typovačku ve spolupráci s Fortunou. Vyhráli jsme minule, ne? Ty, já se netekr nepamatuji, jediný vím, co nám vyšlo. Tak já se podívám pak po natáčení, takže nám vyšla ta Olomouc 0-2. To vím, že jsem dával, že jsem se tam byl, ale pak se nepamatuji zápasy, které jste dávali. Dal Ola 2 Olomouc, tak to je v prdeli. Už ty, bo, to by vycházejí typy, tak to už je co říct. Co máš tady toto? To je pak, máme tady soutěž o spartianský dres. Můžeš tak ošahat, kdyby si chtěl se na to šáhnout. Můžeš šáhnout na spartianský dres? Bude pak soutěž o spartianský dres. Pak zase další, který máme o slavistický, bude exkluzivně podepsaný dres od celého A týmu Slávě. Teda. Na příští týden, takže stalo to hodně úsilí. Stalo to hodně úsilí. A tak pojďme, než se vrhneme tady na evropský pohár a na soutěže, tak zápasy, které nás čekají. Máte nějaký zápas, který byste si chtěli dát, ve kterém si věříte na 100%? Já si myslím, že Chrudim prohraje se Zbrojovkou. Jo, ty chceš takhle, tak to ti dáme, tak dáme národní furt na národní ligu. Já jsem zapomněl. Vyhrajeme v Chrudimi prostě. Zbrojovka vyhraje v Chrudimi, je tam kurz přes 2, jestli se 2.32, no. Přesně tak. Takže dáváme, takže bouchnu to tam. Venco, ty máš nějaký zápas, který bys si chtěl dát? Nemáš žádný. Prosím. Musí do mikrofonu, no ty. Dukla Žižkov, jo. První poločas. Půle nula. Takže, ticket, víte, proč zrovna jako první půle? Asi něco ví, co my tady nevíme, hele, na Žižkově. Ne, tak jako... Dukla nebyla špatná proti nám, ty vole. Nebyla, no, teď 90. dala ve Wandsdorfu, ale tak jako my jsme udělali 4 body do zápasu. Myslím, že to bude jako opatrný. No. Takže dáváme teda první to poločas. Tam bude přes 3, ne? Tak to tady musím najít, ačkej, první poločas. První poločas, ať to tady máme. Kurz 3 tam je, hele. No. Kurz 3, to je krásný, to je krásný. Už máš 6, to už máš takových 12 máme. Kurz. To máme 7. No. To máme 7 a já teda mám tady taky s vysokým teda kurzem, ať to tady neposeru. Ať tady nejsem za srabáka. Když to dáváš za kilo, tak musíš dát těžký zápasy, vole, nebo těžký věci. Či jak byl mikrofon? Na to, že Pavel Šlus, třeba na to, že Pavel Šlus dá gola, je dneska 1-3, vole. A no, kdyby to bylo tak před 2 rokama, viď? No, před 2 rokama bylo na něho 5-0, vole. Zlín Bohemka, Boleslav Olomouc. Já věřím Olomouci 3,65, že vyhraje. Boleslav, máme kurz 25, to je 2,5 tisíce, to máte na seno, tak to je krásný, krásná částka. Jo, dobrý. Kde přišlo, že hrali na 100% hráči Liverpoolu? Když jsem viděl jejich nasazení jako jejich obránců, toho Konatého s tím Kvancahem, nebo tam, jak se jmenoval, se tam tak ty byli jako úplně... McAllister skvělej, já jsem z něj unešenej, tak on jako ťapal. A pak si teda vyjel, udělal ten pressing na toho Serence na bezprávný okamžik. My jsme s nimi hráli před 13 rokama s Liverpoolem a hráli jsme vlastně do poslední minuty o postup a hráli jsme mnohem horší fotbal, než hráli kluci.
Ale hrál si prostě do poslední minuty, si mohl vyřadit.